Podařilo se mi sehnat pomocníka. Zdar, Dave. Ahoj. Nezapomeň dát odběr, like, napsat komentáři. Nazdár. Máme tu netradiční úkol. Pokoj nahoře, dvakrát střední klády a dvakrát dlouhý klády. Nejsem na to moc extra vybaven, co se týče auta. Ale budeme se to snažit nějak odvíst. To znamená, zajedeme si sem, naložit to dřevo. Konečně do SnowRunneru udělali tohleto, co udělali, to znamená nástavbu na střední klády. Takže to znamená, že vezu střední klády dvakrát, dám si je na auto a dám si je na vlek. Jenom to má jeden háček a jednu nevýhodu. To auto musí mít dlouhý rám, protože když máte auto s krátkým rámem, tak už si za sebe nevezmete přívěs. No možná vezmete, ale hleda tak na Navia. Hele, já jsem si zkusil vzít tohle auto, ačkoliv nemá AVDčko, tak jsem mu dal kola s řetězama a dal jsem mu aspoň uzamykatelný diferák. Je možný, že si samozřejmě budu muset někde místama něčím pomoct, ale na druhou stranu jsem si říkal, že by to mohl zvládnout. Protože když se podívám, kolik má kol, tak přece jenom by to mohlo být praktičtější auto. Ale ještě tady hned kousek rovně. Po silnici to jako dává. Horší to bude teď přes to bahno tady. Naštěstí je to jenom kousek. Takže bych si mohl třeba pomoct navijákem. Nebo něčím. Ale zatím to nepotřebovalo vůbec nic, jo. Sledujte. Tak, už stojíme. Tady si dáme diferát. No. Moc to nefunguje. To vám teda povím. Zkusíme to takhle. Jsme to vzali jako za ten přívěs. Co, pomohlo mi to? Nějakým způsobem možná trošku. Ale kolama doprava, doleva. Že se jako někam pohnu. Tak, tady se přitáhnem na ten sloup. Co to houpe? Chci ho převrátit. Tak. Pojede to i bez toho navijáku. Blbě, ale pojede. Jenom nevím, kudy pojedu zpátky. Čekej. Ještě to vezmem tady, takhle. Na ten sloup. Tak, už jsme se rozjeli. Teďka budu se tady zatočit. Jo. Že by první auto, který to dá bez AVDčka. Jen s tu hnusnou zimu. Tam automat. Couvnem. Ty, no se to rozjelo. Nevěřím. Dobře on. Tady doprava. Horší je ta spotřeba. A to nemluvím o tom, až to teďka naložím. O to bude asi ještě větší sranda. A Elko. Diferák, ono to je asi úplně stejně. Je při tom zatáčení skrz to bahno to moc nefunguje. A, už jsme se rozjeli. Yes. Tak, dobrý.
Zařadí to trojku? Senáce. Já budu se zatím jet nějak, s nějakým autem s cisternou. Tě. Když vidím tu spotřebu, jak to tam teče. No, tady. Tak. Super. Tady to vezmem, tyhle, tady je všude bahno. Oh. To nevím, jestli odsaď vyjedu. Dobrý, stůj. Naložíme to. Střední klády. Na auto. Tak. A teď se tady budeme muset nějak otočit, jo. Dobře. A potřebujeme to na Horskou Bystřinu. To znamená, stejnou cestou, jakou jsme přijeli. Pojedeme zpět. No, co se tím dává? Z toho mám jako trošku hrůzu. No. Je to takový trošku pomalejší. Ale jede, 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 jede. To je důležitý. To je důležitý. My se hejbem. Nejde ani o to, jak moc rychlá. Ale že se hejbem. Ještě se nepřevrátit. A tady přejdu tohle. Krásně, to spotřeba 23 litrů za minutu. OK. Tak, tady máme docela dobrý terén. Podíváme se na tu cestu, jakou můžeme jet. Já bych možná zvolil stejnou cestu, jakou jsme sem přijeli. S tím, že tady pojedeme po tom asfaltu. To má klasicky. Tady pojedeme kolem té čerpačky. A na Horskou Bystřinu. To zní jako docela dobrý plán. Jenom mám trošku obavy. Tam o to místo skrz to bahno. Ale zase než je tamtou cestou, která si myslím, že je daleko delší. Jako co se týče horšího terénu. To mi nepřijde úplně jako vhodný nápad. Tak, pojď. Přijde mi to logičtější vzít to cestou nejkratší a nejmenší odpor a pak asfalt, když ta možnost je. Už se nejsem jistý tady tím lesem. Už se vyhrabu tady odsud. Přemýšlím, že bych to vzal přes ten sníh tam. No, hala. Bahno a končíme, jo. No. A stojím. Jsem to říkal. Máme naviják. Tak. Já bych to tady asi vzal rovnou. Skrz ten sníh. Přes tu křižovatku polou bahna se mi nechce. Tady přijde první problém, to už vidím odsud. Tak teď se ale, že se to převrátí. A tady přijde první problém. Sleduj tak. Vyjede nahoru a zase knesa. On nahoru ani nevyjel. Dobře, nevadí. Můžeme navijákem.
Tak. Pojď, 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 pojď. Nezastavuj. Nezastavuj. No, jsem se přehoup. Teď ten přívěs. Tohle je jaký docela show. Jo. Dobrý, z toho nejhoršího jsme venku. Paráda. Dáme automat. Teď budeme muset couvnout. To se nevejdu. Yes, dobrý. Dobrý to je. Pěkná práce. Hele, řetězy máme. To znamená, že bysme ho mohli valit. Třeba ušetřit nějaký palivo. Takže čím rychleji s pojedem, tím líp. My jsme dojeli aspoň k té čerpačce. Hold prostě, pokud mi to nevíde, tak vezmu auto a dojedu to dotankovat. Protože s tímhle tím jako někam zajíždět jinam než musím, se mi úplně nechce. Což asi chápete. A zatím to valí. Jenom ještě nevím. Jo, na Horský Bystříně na Pilnici. To znamená, že my pojedeme přes ty kliky háky. A nebo můžeme jet tou druhou cestou. Tou zleva. Já bych možná zvolil tu cestu zleva. A to ještě uvidíme, ale čerpačky po cestě máme. Tak to zase tak vyhrocený úplně nebude. Ale tady přijde bahno, tady bude problém. Takže já si najedu zleva, abych byl co nejblíž k tomu sloupu. Tak, tady se budu držet taky toho druhého sloupu. Protože si nejsem úplně jistý, jak se to tady pojede. Tak, dobrý. Teď pod ten ropovod, nebo co to je? Jasně. Tak. Jinak samozřejmě bych vás chtěl taky pozvat na streamy na Twitch. Máte možnost se přijít podívat. Bude dokonce nějaký vánoční stream. Pojď nahoru. Tak. Rubej to tam. Je to docela není těžký. Jo, už to tam dělal zase zpátky jedničku. Už vidím tu naftu, jak dochází, tak nic moc. Ale dává to, jako pere se s tím statečně. Tady ty šutry, když jsem jednou dal na stranu, tak nechápu, proč se tady furt objevují znova a znova. Tak to odsávají. Tak. Tady. Yes. Tady nahoru. Máme. Paráda. Ty, ale jsme se rozjeli. Ty palivo. 65 litrů. Oh. Nevím, jestli dojedem. Tak.
Moment. Teď jsem měl špatně, já jsem tady chtěl jít doleva, doprava teda. Když počkej. Co to tady vůbec je doprava? Já to nemám vůbec ani otevřený. Vůbec nevím, kam to vede. Zatím to asi úplně nepotřebuji. Když jsem tam ještě nebyl. A zpátočka. Tak. Máme červený nádrži, dochází těžce palivo. To palivo vyjde jen tak tak. To bude tip top. Tady natankujem. Taky to je nápad, ne? Takový nákladák a 280 litrová nádrž. Mělo mít minimálně aspoň 500. No, tady nejsi zaparkovaný zrovna dvakrát nejlíp teda. Jdem to dotankovat. Máme. To vezmeme tady kolem toho stromečku. Tak. Tak nás čeká ještě dvakrát dlouhý klády. Což nic moc. Tak. Pojď. A na ty dlouhý klády si vezmu asi nějakýho pomocníka. Teď se mi nechce jezdit dvakrát. Buď to udělám v rámci vlaku, asi to druhý auto dám za sebe, anebo si vezmu nějakého pomocníka. Jdem. Už se nám pěkně stmívá, mám radost. Takhle nahoru. Jo, s těma řetězama je to úplně něco jiného. Jsem tady jako... No, pojď. Tak. Možná zkusíme tam dát háčko. Jo. Jo, to je dobrý fofr na háčko. To jsem si tam měl dát hned. Sledujte, jak to se vyští. Jak na golfovém hřišti. A jsme na Horský Bystřině. Máme to hodit na pilnici. Přehodíme čas. Z toho něco máte. A my to vezmeme normálně tudy. Takhle. Takhle. A tady. Tak. To bude cesta nejmenšího odporu. Rozsvítíme se samozřejmě. Máme 6 ráno. Přepneme to do háčka, to trošku jede. To je fofr. Tady nás nesmí rozhodit ta zatáčka. Ale máme řetězy, tak by nemusel. No, trošku zpomalíme. Tak. Dobrý. Jdeme decentně. Jsme si přibrzdili. Tady objedeme ten bordel. Kdybych tam zahučil do toho. To byla sranda. Oj. To se trošku rozhejbalo. A tady jdu z toho kopečka. No, dobře jsem mu ji načoudil. Tak zde trošku. Jasně, kolem kána. Tak. Jasný. No, a tady už jsme docela v klidu. Já tam zkusím dát automat. Se třeba nepojedeme rychlejc. 6. rychlost.
asi rychlejší už nebude. Tak. Háčku zkusíme. Si mě vytáhne. Jo. No a jsme tady. A touhle s tou cestou bych vzal ty dlouhý klády. To bych asi nejlepší. Tak jo. První střední klády máme tady. Tohle zahodíme někam do strany. No ty krásu, jako to auto vyložený není vůbec dobrý. Hala. To znamená prodat přívěs a auto hodit do garáže. Takže opravdu skutečně s tímhletím tady žádnou hitparádu neudělám. Až. To ani nevychází, no to ani nezatáčí. Tak. To je opravdu takový silniční auto. Podařilo se mi sehnat pomocníka. Zdar, Dave. Ahoj. Kdybyste potřebovali píchnout se SnowRunnerem, tak se přidejte na Discord a napište Dave'ovi. Vole. Hele, kam pojedem? Tady doprava nebo pojedem furt rovně? Asi rovně, ne? Tam to pak střihneme jenom kousek po tom blátě. Tak. Naštěstí jsem si vzal docela rychlý auto. Horší to bude s palivem. No, bez takovou spotřebu to nemá. Jako ty, kdybych měl vozit dvoje klády, tak buď to bych to řešil vlakem, což asi víš, jak by dopadlo, minimálně jedno auto převrácení. Přes návěs bych to bral. Jak přes návěs? Modrý návěs bočnicama. Jo, jo, ale to už jsem zkoušel a to nedopadlo zrovna dvakrát slavně. Protože ty klády, když se tam rozloží v tom vleku, v tom návěsu s těma bočnicama, tak nejdou vyndat. Jo. To už taky bylo jedno takový video. Tak, tady doprava. Je trošku bahno. Ty víš, čím jsem vez ty střední klády? Ne. A už jsem se zahrabal. Počkej. A vez jsem to tím autem, který jsem viděl u tebe. Takový to delší. Který nemá v základní výbavě jakoby náhod na všech pět kol. Takže jsem jel bez AVDčka a pomáhal jsem si diferákem a navijákem. A měl jsem za sebou vlak. To jo. Protože musíš mít na střední klády dlouhý auto, jinak za to nedáš přívěs. Mhm. Jedeš? Jo. To je rozryl. Tak já už tady jdu po čtvrtý. Po třetí teďka. Ještě pojedem zpátky. Ale tak ty jsi vybavený proti mě, víš co? Mhm. A jedu takovým šmudlou. Až to naložím, tak budeš táhat i mě. Právě. Možná zapadnu už tady u té pily. Moje pily, to asi není pila. Ne? Tak. Dlouhý klády. Mám. Se mezi tím otočím. Paráda. Tady už je to taky trošku zrytý. Koukám. Ono to hrabalo, no, ono to nechtělo moc jet. Co to tady taky?
dolů. A furt ještě doteďka nedodělali ty převodovky. To řazení. No. To jako nesmyslně řadí a pak to podřazuje a zastaví to. Dále dřív, no. No jasně, no. A všiml jsem si ještě jedné věci, že když teďka po tom updateu vykládám, tak vyložím jednu pozici a musím chvíli počkat, nedovolí mi to vyložit hned tu druhou pozici. Nevím, jestli to dělá jenom mě. Jo, po odklikávání to myslí, že musíš počkat. Jo, jo, tak to taky předtím nedělalo. No, už to začíná. Jo, už jdeš tlačit, jo? Ty klady se zhrají nahoru. Tak. Ty, a tady je to dobře zrytý, ale. Jo. Tady má už je díra. Vidět i. Počkej, já musím to. Já si musím pomoct. To zreju já. Ještě jako z druhé strany, takže to bude double. Když machrovat na mě. Tak to aby si zapad. A nemohl vyjet. Nedáš mě, zapomeň. Tady je ta díra, no. Právě. To jsem tam tudy nejel. No, teď už to bude docela v klidu. Ty máš to Azova, ne, co to máš, Tatru? Ne, Azov. Azov. Máš to Azova udělaný dorychla? No, normálně. Mám 5 rychlostí. Jo, dobře. Já vím, že ona jedna ta převodovka je hodně pomalá, že se to spíš jako plouží vesměs. Oj. Jede pěkně. Dobrý, tak já nebudu nějak brzdit a jedu. Malím ho. Ještě tak říkej, kdybych náhodou blbě odbočil. Znáš mě. Jedeš furt, jedeme furt to rovně. Tak ujíždí ten návěs těma kvádama. Kolik ti to žere teďka? 6. Jsi krásný. Já jdu za nějakých 15-16 litrů. Tak 350 nádrž a už mám 277. To ti sežralo 80 litrů, mě to sežralo 100. A z nějakých 270-170. Tak, tady to bude taky zrejpaný trochu. I ten Azov, ten armádní, může vozit klády střední. Tak kde seš, jo? Dobrý, já zdržuju. Tak je to v pohodě, že máme dvě čerpačky po cestě. To je dobrý. No ale vesem tady ten rozebraný vrt. No. Dalo se to, no, ale dvakrát jsem měl na mála, že už jsem myslel, že to bude na zemi. Jenom škoda, že neudělali ještě, že ta mapa, když ji zreješ, takže prostě je zrytá celou dobu. Že teď je to udělané jenom, než vypneš hru, že? No. Samý ty kameny, že? Tak zase překáží kameny. Počkejte, já jsem to měl vypnutý, tak to tam nemohlo být zrytý. To tam je standardně zrytý. Tam jak jsme projížděli teďka tím lasem. To nevypneš, ne? Teď já jsem to vypínal, že?
Jsem šel Jo, tak. ze singlu na mulťák. Škoda, mohla být větší sranda. To jo. Tak, první čerpačka už se blíží. Tady doleva. A mě jak vezeš ten nadměr, tak všechny tady ty betony a tady ty nesmysly, všechno to překáží, že? Právě. To kolikrát v těch zatáčkách si nadjedeš jak chceš a stejně ti to je úplně k ničemu. Jo no. Tak, první čerpačka. Takže mi tady rozbiješ to auto. Já vím, že tady stojí jak ocas, ale... Tak, tankujem. A ty budeš chtít na tý horský vystřínět vpravo nebo vlevo? Jak? Můžeš jít buď to vrchem nebo spodem. To je jedno. Tak já jsem ty jedny klády ve spodem, jakoby zleva. Tak teďka povezem zprava. A tady to lesíčko bylo taky docela úžasný. Tady co jsem teďka já. Zase se mi to napřelo o skálu. Tak, já jsem na horský Bystřině. Teď koukám, že jsem si na té horské Bystřině ještě furt nevytáhnu to servisní auto, co je vlevo. Jak to? Zapadlý, nevím, že jsem se k tomu nedostal. Takže tady jedu doprava na most, jo? No. Ten most je tady úžasný. Já tady počkám. Tu? Koukám, vidím. Tady vychutnávám ten pohled z toho mostu, víš? Kam se tě to vysypalo tam? Ne, jo, no. Tak jsi taky něco sbíral už, myslím. Přiješ? Jo. Tady se sbírají ty cihly, myslím. Dole. Tam dole v řece byly tyhle cihly. Přesně. Ty jsi tankoval? No. No. Máš druhou čerpačku ještě. Co to je vůbec ta Aljaška, to je druhá sezóna? To je první, teprve ten základ, ne? A základ co je všechno? První tři nebo čtyři mapy? Potajmír, ne? Potajmír je to sezóna jedna, jo? No. Už to ani nevím, protože jsem to asi nehrál úplně od začátku. Když to vyšlo. Katarín. Já jsem to začal hrát, když vyšla druhá sezóna. No. Jo, Tatarin ten tam je, no. Už jsem si s ním musel pomáhat. Nevím, co bych dělal, jako kdybych ho neměl. To tady vezmeme z kopečka, to bude docela sranda. Tady se vždycky kloužu. A teď mám řetězy, jak to je hrozný jadu. Teda máš to Caterplara, ne? Toho už mám, toho jsem stáhnul. To je můj oblíbený Caterpillar na objevování mapy. Tak.
A vedle je to ANKčko. Jo. Tam jsem ještě nebyl. To máš zamčený. Yes, já jsem tady. Tak. Počkej, musí to být vybalený? Ne, je to zabalený normálně. Yes, další úkol doma. Tak jo, tak jenom asi vrátit ty přívěsy. To je tady kousek. Čili to je tady doleva, že jo? No. Jo, tam to dobře. Ty vole, tady je lad. Čili tady vlevo. Tady vpravo. Jo. Tak vrátíme přívěsy, ať jsme komplet. Musím vyházet ty modovaný. Prodat. Uhnu. Když si přeskočil do nějakého auta na mapě, hlavně mi s nima nehejbej, prosím. No. Třeba do Tatary na ta jedna. Tak, vrátíme tenhle. Hotovo. Skočím zpátky. Tak jo, děkuju, že koukáte, sledujete, lajkujete, odebíráte a zdar u dalšího dílu. Čau Dave, zase příště. Ahoj. Pokud si dokoukal až sem, dej palec a mrkni na moje další videa.